No ahoj, zlatíčka moje. Tak si představte, že já tady budím malýho myšu, aby šel do svého perišku a on nechce jít. Jak to mám asi jako udělat? No a snažím se ho jako zbudit a on prostě spenká. Co mám dělat? No a maminka totiž vždycky nadává, když jsme tady na tom, na gaučíku špinavý. No, ještě si neměl ani pusinku, ručičky, nožičky, nic si neuměl. No, tak já nevím, co mám dělat. Míšo, Míšo, vstávej. A nic, no. To nevím teda, co budeme dělat. Musíme se přece umýt. No a pak teprve můžeme jít spinkat. A ještě si ani nečistil zoubky teda. No. Doufám, že vy máte už taky vyčištěný zoubky. Jako já. Ale Míšo si ještě nečistil. Míšo, Míšo, slyšíš? No jo, no. Tak uvidíme, třeba tě přemluví tatínek. Za chvilku taky půjdeš spinkat. Tak zlatíčko, mějte se všichni krásně. A zítra si zase uvidíme. Pa, pa.